Potřebuje vaše dítě zlepšit řečové dovednosti, ale vás jako rodiče nebaví jen čekat na termín k logopedovi. Víte, že řeč dítěte není zcela v pořádku, ale nejste si jistí, zda vlastně péči logopeda potřebujete. A nebo dítě už k logopedovi chodí, ale dělat logopedická cvičení ho moc nebaví a tak se v řeči přesto moc neposouvá. Pokud jste si alespoň na jednu otázku odpověděli ano, pak vás zvu do Hravě. Dejte sledovat Instagram Hravy pro růst dětí. Příspěvky, které vás zaujmou, si rovnou ukládejte. Pište komentáře, ať vím, co vás zajímá. A nebo běžte rovnou na web hravě.eu, kde si můžete stáhnout právě teď 5 her pro rychlé zlepšení řeči dítěte, které je teď úplně zdarma. Tak se budu těšit.